Dobrý den. Tak moc děkujeme za pozvání a představím nejdřív moji ženu. Jmenuje se Zuzana, pracuje ve finančnictví. Já se jmenuji Jaroslav a jsem pracoval jako architekt a máme dvě děti ve Waldorfské škole a přijeli jsme sem dneska s vámi spíš popovídat jako rodiče s rodiči. Nechceme tady povídat o teorii waldorfské pedagogiky, to jsou věci, které si i asi snadno najdete na internetu a tak. Spíš jsme vám chtěli tady říct a na nějakých fotkách ze školy ukázat, jaký to je mít děcka každý den ve waldorfské škole. Děti chodí do Písecké základní waldorfské školy Svobodná. To máme asi na 20 minut, není to nějaký sáhodlouhý, určitě nebudeme schopni obsáhnout všechno, tak budeme rádi, že potom třeba nám vyzvete k nějakým dotazům. Tak, já vám do mikrofonu. Vidíte, jak jsme ale přes ruky. Začalo to tím, že se nám narodila dcera Ilona. A my jsme poměrně záhy začali hledat, co by pro ní bylo nejlepší už od mateřské školky. A pojali jsme to velkoryse. Já jsem nastoupila do Montessori kurzu ročního a dali jsme dceru do Montessori školky. Protože druhý nejrozšířenější směr je waldorfský, tak jsem šla do waldorfského vzdělávacího kurzu pro veřejnost i pro pedagogy. A jak se mi Montessori moc líbila, opravdu jsem si říkala, to budu učit. Byla jsem v Modřanech, byla jsem na Kladně, byli jsme v cizině se podívat, bylo to úžasný. Tak ten Waldorf pro mě byl ještě jako srdeční záležitost. No, ten Montessori byl perfektní systém a ten Waldorf je jako moje srdce prostě. A tak jsme dceru dali do waldorfské školky po dvou letech. To jsme ještě bydleli v Praze tou dobou. To bylo prostředí, kde jsme se i my jako rodiče cítili prostě doma, jako přijatí. A to je pro nás jako hodně rozhodující vlastně i nadále, když jsme se byli podívat, chtěli jsme se vystěhovat z Prahy a byli jsme se podívat na otevření v Písku. A ten pocit se opakoval, přestože jsme v Písku nikdy nebyli, nikoho jsme tam neznali, tak jsme do té školy přišli a měli jsme pocit, že jsme doma. Takže jsme přihlásili dceru do první třídy v Písku, našli jsme si bydlení v Písku a teď je dcera v 8. třídě a syn ve 2. Ten už tak samospádem do té waldorfské. Pro něj to bylo prostě samozřejmě, jako tam prostě jako bydlel, všechny znal, i ty učitele, tam je to hodně jakoby rodinný, vlastně jedna třída jenom na ročník. Dcera teda byla hodně v obsazení třídě, těch bylo asi 27 na začátek, což je poměrně hodně. A syn je, těch je 17, což je taková optimální velikost. Chci začít tak jako osobně trochu o tom našem příběhu a chceme se jako vyvarovat moc jako do té teorie, ale přece jenom jsme vám chtěli trochu říct o tom, jak se jako na waldorfské škole učí, nebo jak my to teda vidíme jako rodiče. Můžeme se to snažit držet jako v nějaké stručnosti. Tak ráno přijdete s dítětem do školy a v chodbě stojí jeden z učitelů, jeden z toho sboru učitelského a každý mu podá ruku, řekne dobrý den a osloví ho jménem. A my rodiče, my třeba rádi taky podáváme ruku, nám teda neříkají jménem, ale prostě je to takový jako ranní rituál hezký. A celá ta vyučovací část ve třídě začíná takzvaným hlavním vyučováním, to je takový blok asi hodinu a tři čtvrtě, což by se nedalo samozřejmě v kuse zvládnout, ale je to rozdělený, začíná to vlastně takzvanou rytmickou částí, že se děti vednou, jdou takhle před ty lavice, většinou v kroužku a tam něco, tam hrajou na flétničky, rytmicky něco, chodí dokola, zpívají, recitujou, tak se rozpohybujou, jako do toho těla se víc dostanou a můžou si sednout a soustředit se teda na tu výuku. Ta výuka je takzvaně epochová, to znamená, že třeba 3 týdny mají jedno téma,
8. třída, matematika, obsahy a objemy počítají zrovna. Počítat obsahy a objemy. Ty epochy se prolínají, to učivo se prolíná jednotlivými předměty, tak jako to protýká. Na tom příkladu té matematiky, to má zrovna dcera, nebo měla teďka skončili, tak měla matiku, tam počítali obsahy a objemy, učili se geometrický tělesa, v angličtině se učili do svýho. Ve výtvarce si postavili zátiší z těch geometrických tvarů, kreslili to. Ve fyzice jsme se trápili s převodem jednotek, metry čtvereční na centimetry čtvereční a tak. Takže ty témata, vlastně ty děti se jakoby osahávají z různých stran, někdy mentálně, někdy umělecky, někdy tělesně a tak. Děti si vždycky z toho probíraného učiva dělají nějaký záznamy. Jo. Tady jsem. Se omlouváme, to máme jako párovou záležitost, to není to vždycky jednoduchý se domluvit, kde kdo je. Ještě vlastně, když je ta vyučovací část, tak tam jsou vlastně jako pozorní ty děti a ke konci toho hlavního vyučování vlastně nastává vyprávění. V první třídě třeba paní učitelka opravdu vypráví pohádky. Jestli jste o tom slyšeli nějaký zkazky, tak je to tak. Opravdu vypráví pohádky, děti si dají polštářek na lavici a můžou odpočívat a prostě myslet na tu pohádku, opravdu se nést s tím vyprávěním. Ale to vyprávění jako pokračuje. Ve druhé třídě vypráví bajky učitelé, příběhy z Bible, o svatý, germánský, řecký mýty, výpravy Marka Pola. Prostě jakoby se to stupňuje, ale to vyprávění je tam jako úplně klíčová věc. Vlastně v tom hlavním vyučování. To vlastně je to takový jakoby rytmus, ten náš název našeho příspěvku je rytmus. To je jako jeden z prvků toho rytmu té školy, že vlastně je nástup rytmická část, pak je vyučování, pak je to sklidnění v tom vyprávění, pak zase tak přichází jako do té vlny takhle nahoru a dolů. Děti nemají učebnice. Děti mají sešity a do těch si píšou. Z tabule většinou přepisují a překreslují buď mapy nebo obrázky, anebo si podle svých představ prostě doplňují obrázky toho, co se probírá. Myslím, že si píšou vlastně svý vlastní učebnice, tak k tomu mají potom takový jako osobní vztah, je tam tohle nejvelký důraz na to, aby to bylo opravdu jako krásně napsané. Někomu to jde samo, kdo s tím má jako potíže, ale i to, že třeba jako musí jako tu stránku někdy přepsat náš syn, tak vlastně to vede k nějaký vůli a k tomu, že máte ty věci si udržovat jako hezký a v pořádku. V první třídě se velmi pozvolna začíná s psaním. Vlastně paní učitelka vypráví příběh, recituje se nebo se něco zpívá, namaluje se obrázek a teprve vlastně z toho se vyvine to písmenko. Takže to písmenko pro ty děti možná dlouho, možná navždycky bude znamenat něco víc než písmenko, ale bude to skříteček, lipánek s lupenem na hlavě pod lípou nebo něco podobného. Čítanka. Ve druhé třídě rodiče tvoří čítanku pro svoje děti. Někdy to znamená jí napsat a udělat třeba úvodní obrázek. To jsme si dost oddychli, že teď ve druhé třídě jsme malovali jenom jeden obrázek. Můj muž ho maloval asi 4 hodiny. To nemůže být jen tak nějaký obrázek. Byla dcera ve druhé třídě, tak bylo obrázku 7. Čtení a psaní ve Waldorfské škole je rozložený zhruba do prvních 3 let. Děti mají takový pozvolný nástup a u toho psaní se opravdu jako
má šanci ta motorika rukou vyvinout, začínají velkými tiskací písmeny, pak mají malá tiskací a vlastně k psacímu písmu, k tomu pravopisu, kde teda ty linky úplně přesně jako na sebe mají navazovat, což je asi jako nejtěžší úkon, tak to mají vlastně až ve třetí třídě. S tím spojený takový obřad předávání plnícího pera od pana učitele, paní učitelky dostávají své první pero. A tím, jak mají jakoby, tu průpravu vlastně dlouholetou a oni se na to těší, protože jakoby, vidí, že máma s tátou nebo starší spolužáci píšou jinak, že prostě oni nedělají ty velké písmenka. Tak jak se na to těší, tak oni do toho psacího písma potom vplujou jako neuvěřitelně rychle a jsou hrozně spokojení, že už to ví. Tak. Kromě věcí, které ty zaměstnávají jako hlavu, tak je velký důraz kladený na vlastně vyrábění, na ruční práce. Děti od první třídy vlastně se potkávají s materiály, které opracovávají, zpracovávají. V první třídě se začíná tím, že dostanou tyčku dřevěnou, obrousí si ji do špice, nalepí se dozadu kulička, vytvoří si pletací jehlice. A prvňáci, kluci, holky, všechno jedno, pletou bal na flétnu. A náš Kilian, když teda oni plet obal na flétnu, tak si měl velkou mutaci. Vypadalo to, že jako vstoupí do stávky, ale nakonec teda těch 10 vok, 20 řád uplet a dneska teda chodí jako po té škole si fakt tu flétnu jako nosí a je hrozně hrdej na to, že to dokázal. No, děti pracují se včelým voskem, modelujou. Později přichází dřevo, hlína, potom ve vyšších ročnících už pracují z kovy, tepá se z mědi a ty nejvyšší ročníky potom mají vložené pracování železa. Jsou to flétny trošku jinak jako postavený a až později hrajou na ty zobcovní flétny. Pro mě jako pro laika a rodiče je pentatonická flétna příjemná tím, že hraje vždycky dobře. Oni později potom dostanou klasické zobcovky, ale vlastně tím jednoduchým začátkem tak oni víc tu hudbu prožívají. Oni vlastně hrajou nápodobu, paní učitelka mačka nějaký ty otvory, ani jak se to jmenuje správně. A děti vlastně napodobujou, není tam jakoby hudební teorie ze začátku, takže oni spíš jako ze začátku tu hudbu prožívají a teprve později se připojuje k tomu nějaký noty a tak. Hodně se věnují divadlu. Vlastně od malička pořád stvárňují nějaký ty témata divadelně. Znamená to, že neustále na všech těch našich slavnostech vystupují od první třídy a je to neuvěřitelné, jak jim to přijde. Prostě samozřejmě neustále vystupovat s nějakým svým, byť plně základní schopností něco zahrát, něco zaspívat, zatancovat, což mi přijde velký vklad, který my musíme dohánět potom takovýhlema výzvama, že se stoupnou před většinou. No, neuvěřitelný, jak to divadlo jim pomáhá i jako se podívat sama na sebe a i jako navazovat kontakty vlastně s druhýma, protože musí prostě najednou klučina, který je zakřiknutý, tak má roli, kde na někoho musí jako zařvat a jako otevřít jako něco, co vůbec jako nevěděl, že v sobě má. A je taková jako čerstvá historka pěkná, teďka zase z osmičky z naší třídy naší dcery. V osmí třídě je Hanička a z Bindia a ty se moc nemusí. V podstatě spolu vlastně nemluvili do teďka. A nacvičujou mnoho povyku pro nic. A paní učitelka vzala Zbyňka a Haničku a postavila je do role, kde jsou nucený jako nějak chodit jako pár a nějak prostě se jako dotýkat. A Hanička to dělá, že na Zbyňku nešáhne ani 3 metrovou tyčí. A bylo to nějaký jako těžký prej začátku, ale vytrvali. Rodiče to podpořili z druhé strany a dneska teda jako hrajou, zkoušejí teda. A co je jako na tom úžasný, že prostě Hanička se Zbindějou najednou stojí jako na chodbě a hele, ty tam prostě takhle jako přijdeš a to nemůžeš takhle, tak to nahrát. A už prostě to jede, už jsou jako v nějakém kontaktu.
A najednou prostě Hanička se zajímá o to, že Zbindě má lovecký nože, a Zbindě se zajímá o to, že Háně jezdí western a už je tam prostě nějaký jako kontakt. Tak, rytmus. Rytmus je hodně důležitý ve valdorfské škole. Je to rytmus jak dne, tak týdne, měsíce, roku. Děti poměrně přesně vědí, na co se můžou těšit a čeho se mají obávat v tom programu, a minimálně to pozoruju na našich dětech, že v tom je určitý klid pro ně a že se tak jako orientujou, co se bude dít. A dokonce teda se říká, že rytmus nahrazuje sílu. Já si to jako představuji, když každý ráno si čistím zuby, tak už nad tím nepřemýšlím, nemusím překonávat ten odpor, jako že se mi nechce, tak nějak si to jako jednoduše představuju, že pak vás to prostě nese, už nad tím nepřemýšlíte, že se ty věci dějou. Tak celým rokem se prolínají vlastně různé slavnosti. Ty slavnosti pomáhají z velké části připravovat právě rodiče dětí. Každá třída vlastně má nějakou tu slavnost na starosti. A tak jako to bylo v tom divadle, že vlastně ty děti skrz to, že dělají vlastně trošku něco jiného, než jako jsou zvyklí, a pomáhá jim to jako stmelovat tu skupinu tam, tak stejně je to jako s těma rodičema. Takže vlastně rodiče připravují velikonoční jarmark, jsou v první třídě, jaro, a mají připravit velikonoční jarmark. Tak znamená, že najednou se jako musí sejít a musí to jako řešit, kdo co kam přinese, kde se co nakoupí, kde bude u jakého stánku a tak podobně. Funguje to vlastně stejně, že se tím podporuje to společenství, rodiče se jako s kamarádi potykají většinou, získají ty škole jako vztah, jo, rázem už to není jako instituce, kde se takhle odloží potomek od 8 do 3 nebo do 4. A už je to jakoby, to společenství jako tímhletím hrozně posiluje jako celé. Druhá třída organizuje už složitější jarmark, a to je vánoční. Je složitější tím, že je hojně navštěvován veřejností píseckou. Takže je to opravdu velká akce, jako proudějí jako stovky lidí. Je tam i velký kulturní program, kde zase ty děti vystupují. Vystupují nicméně i rodiče, kteří zpívají. Ve třetí třídě organizují rodiče masopust. To je jednak průvod teda městem s maskami a případně nějakým jako vtipným programem. A potom je večerní takový tříhodinový program v divadle Pod čarou. A tam se zapojují právě i rodiče, kteří si nějaký program sami připraví. Čtvrtá třída chystá smrtku, která se na jaře teda před jarem háže do Otavy. Letos jsme to vylepšili, aby se nám nevracela, nezasekla na tom jezu, tak jsme museli jít dál až pod jez, aby opravdu odplula. Ještě v pátý třídě se všechny třídy valdorských škol sjedou do jednoho města, kde je valdorská škola, a mají olympiádu. Vyrobí si oblečení a mají klání. V šestý třídě se probírá středověk v těch epochách dějepisných a na nedalekých kestřanských tvrzích u Písku, vždycky na přelomu května a června, tak jsou tzv. Rytířské slavnosti. Děti jsou oblečeny ve středověkým, holky mají krásné šaty, kluci jsou za rytíře a kluci takhle pokleknou před pana krále a on je tím pasováním jmenuje jako do stavu rytířského, pasuje na rytíře. Holky jsou stejně, tak tam není vidět ta druhá, oni vždycky stojí v páru, tak ta holka je přijmutá jako za dvorní dámy. Je to tak jako akorát ta šestá třída, oni než začnou to považovat za hrozně trapný, tak je to ještě ten poslední moment, kdy jako to ještě jde s nima takhle udělat. Oni pak dokonce tančí nějaký tanečky středověký. Je to jako moc hezká akce, přijdou tam rodiny se všema svýma dětmi, je to akce pro letní, pro malí, oni se tam mečujou. Sedmá třída, ta nedělá nic, protože
děti vstoupily do puberty a s tím máte tak jako dost práce. Osmáci mají velký úkol, to jak jsem mluvil o tom, že nocvičujou to divadlo, tak vlastně na začátku června bude festival, divadelní festival Waldorfských škol, který se jmenuje Duhové divadlo, který právě probíhá u nás v Písku. Tam vzniknou, tam se zase sjedou teda všechny Waldorfské školy, osmáci, devátáci, někdy přijedou i ze střední a každá ta třída tam hraje několikrát, dvakrát, třikrát nějaký ten svůj kus, který nastuduje a je to jako neuvěřitelný, že ty dětka, které jsou schopný výkon. Tak devátáci, ty už dělají přijímačky a ty už mají taky svých starostí dost, tak ty už zase nemají žádnou svoji slavnost. Dostáváme k vysvědčení. Na Waldorfské škole se hodnotí slovně a my jsme teďka zrovna přelomili tu půlku osmičky a tam už kvůli přijímačkám na střední vlastně máme poprvé srovnání jako s klasickými známkami. Tak nám přišlo jako vtipný vám teďka přečíst kousek z takového slovního hodnocení a můžete třeba hádat, co to je za známka. Německý jazyk. Ilčo, v hodinách německého jazyka si většinou projevovala snahu a zapojovala se do všech činností. Tvá domácí příprava nebyla vždy pravidelná a to se projevilo na některých tvých výkonech. Chválím tě ale za tvé odhodlání vše napravit. Dvořáková. Německý jazyk za dvě. Dramatika. Své dramatické a divadelní schopnosti a dovednosti si s většinou nechávala pro sebe. Do etice nehnala, svá pozorování lidských temperamentů si tichonce a nesměle sdělovala. Vím, že je v tobě i spousta ohně a radosti a věřím, že si vše schováváš na druhé pololetí a nácvik třídního divadla. Kdo jiný než ty by měl být zkušeným tahounem? Jdi do akce, Ilčo, držím palce, Čápová. Tvořivá dramatika za jedna. Tak, pozvánka, právě probíhá výstava v Písecký sladovně 25. výročí Waldorfské školy. Je to ještě do 3. dubna, tak kdybyste chtěli přijet, budeme moc rádi, je možný se určitě podívat i do školy. Škola je otevřená k takovým návštěvám. A ještě jsme chtěli říct, že ve škole funguje rodičovské sdružení, jmenuje se SRPŠ, jmenuje se VSdružení a podporuje jako chod školy, schání granty a ty rodiče jsou jako opravdu mimořádně aktivní. Funguje to vlastně právě na všech waldorfských školách. A jak už jsem to jako nastínil u těch slavností, tak vlastně toho hodně moc se furt pracuje s tím, aby učitelé, děti, rodiče, aby to opravdu bylo všechny ty složky jako zapojený a aby tam jako společenství skutečně vznikalo v tom průsečíku uprostřed a tak jako ve všech společenstvích, tak prostě problémy jako jsou na waldorfských školách, jako nezažili jsme jich moc, ale máme zkušenost, že prostě přes všechny ty potíže jsme se vždycky dostali jenom jakoby trpělivostí, komunikací, snahou o pochopení toho druhého pohledu a jako netlačením hrozně na pilu. Že, máme i zprávy zase třeba z jiných jako waldorfských škol, kde jsou rodiče, jako se sejde skupina jako nějakých rodičů, kteří jsou zvyklí všechno jako organizovat, takový ty manažerský typy a tlačí hrozně na něco, tak dokážou tu třídu vlastně úplně rozklížit. Takže jako je, jako z mýho pohledu je hrozně důležitý potom toto chování toho rodiče v té škole, aby jasně dával najevo, co chce, ale zároveň jako měl na paměti, že jako součástí takového nějakého většího celku. Tak. Na závěr jsme připravili takový leporelo fotek nás dvou, abyste viděli teda, když už jsme to rozhodnutí udělali, co to s náma jako udělalo. Takže pozor, být rodičem na Waldorfské škole vás může proměnit. Třeba eurytmistka. Ale co je špatně?
To byly fakt pěkný fotky. No to je jedno, my tady ty fotky když tak necháme a... Tata, jestli máš něco proti, že je hyena bujena na internetu. Paráda. Děkujem. Kankánová tanečnice. To je to je. Letovský snímek. Indián. A tady je slíbená hyena z videoklipu Báry Harzánový Čoko, čoko, čokoláda. Děkujeme vám za pozornost. Děkujeme. Přetlak, nebo jak ta škola vybírá, koho vezme, koho nevezme? No, to my úplně nejsme jako s jako učitelským, jako to, co jako je fakt ta práce těch učitelů úplně jako nevíme do hloubky. Víme, že plus minus otvírá se vždycky jedna třída v ročníku teda v Písku a určitě je vždycky o něco víc jako dětí, než se potom přijme, to zhruba kolem těch 25 ročně, ale jako jak se teda přijímá, jako to fakt vám se nedokážu odpovědět. To je tam určitý kritérium, jako hraje to, jestli ty rodiče jako jsou dotazovaní. Rodiče jsou při tom, co to jmenuje, při tom pohovoru, zápisu. Dotazovaný, jako, jak, jako je, co ví o tom Waldorfu, protože je to hodně specifický směr a prostě jako není možný asi, aby člověk do toho najednou nastoupil a nic o tom nevěděl. Tak takové dotazování tam probíhá, ale já o žádném jako dalším sítu nevím. Že berou všechny, teda tady říká paní slovo. Jo, ono to asi jakoby tohle i trošku jakoby zamezuje tomu, aby pak se tam vyskyt někdo do toho začne rozkližovat, když by se tam vyskyt a vlastně se tam nechce vyskytnout. A pak ještě, a pak už to fakt někomu učím, tak mě zajímalo, zaprvé jste říkal tu olympiádu a s tím souvisí obojí, jak v tom rytmu figuruje nějaký ten soutěžní prvek, nebo jak se s tím pracuje, a s tím i souvisí, tam na začátku je ten rytmická část, pak ty děti, ta různost těch dětí, jak takovýhle škole, třídě, ten pedagog pracuje s tím, když má ty děti různý, že někdo prostě tu fletnu, jestli nakonec se každý osmělí, nebo by se fakt neosmělil, jak s tím pracuje, tak nějaký zážitek z natáčení. Já myslím, že máme pěkně příklad osmičky, nebo jste z těch tří našich dcery. To soutěžení jako obecně se nepodporuje moc. Je tam spíš jako to, že důležitější je nějaký ten zážitek z té činnosti a ne to, jako jestli se teda umístím první, druhý, třetí, nebo jestli znám nejvíc slovíček. Nicméně to není jako dogmatický, normálně se hraje fotbal, normálně jako v těláku se měří časy, jako olympiáda třeba, co byla teda v Brně v té páté třídě, tak tam i bylo umístění, jako, takže to není jako zase nějak jako úplně striktní, jako takový jako povoucí, ale obecně jako v té škole není ta soutěživost jako podporovaná, je tam jako spíš to, aby jako, že teda já jsem individuum a zároveň jsem součástí jako společenství a to, co dělám, bych měl jako zevnitř a mělo by mě to vlastně uspokojovat jako samo od sebe. No a s tou růzností, já jako nevím úplně takhle ty triky těch učitelů, co dělají teda.
mluvím a nenechám tě, když tak utrhnu. Ale třeba třída té naší dcery, tak se sešly jako fakt různý ty děti. Já bych řekl si 28, 26 jako velmi vyhraněných individuí. A nebylo jako úplně jednoduchý s nima jako něco dělat. Byly tam děti hodně jako dopřední, hodně bystrý, má klimatiku o rok, dva dřív než ty nejpomalší. Pak tam byly děti extrémně pomalí, byly tam děti s diagnózou, byly tam děti s diagnózou. Takže to nebylo jako úplně jednoduchý. To bylo v nějaké době, kdy zrovna nebyly peníze na asistentku, protože mám jako pro náročné třídy, mývají tam to, že asistenta, aby to zvládali. Tady se to jako nějak nedařilo. A co jako si pamatuju, tak bylo důležitý, jako hodně bylo důležitý mluvit s rodičema. Pokud tam není jakoby ta vůle jako ze strany rodiče nějak to jako pochopit a uchopit, tak škola s tím stejně to neudělá. To jako je můj zážitek. A co bylo ještě důležitý nějaký tý třídě, potom překonal nějaký toto krizový období, tak i tam byla na podporu nějaká skupina psychologů dětských, tisických. A ty děti trávily asi 5 neděl, takovou jakoby nějakou hravou činností se poznávala ta skupina, vyjasňovaly se tam nějaký neduhy, které mají mezi sebou, tak se to jako nějak jako operativně řešilo. Děkuju a teďka tady mikrofon už půjčím. Kdo chce první? Nehlašte se všichni. Já s tím mikrofonem, proč s tím takhle ty zlobím, je to kvůli záznamu a kvůli tomu, že jsme světoví a na YouTube. Jo? Takže, tak mi to můžete pošeptat třeba, nebo já nevím. Jo? Já moc děkuju za váš příspěvek. My jsme tady s kolegyní vlastně matkami předškolních dětí, které chodí v Klatovech do jediné třídy s waldorfským programem v mateřské škole. A mě tam moc hezky prostě se potkalo to, co dělají naše paní učitelky s dětma ve školce, s tím, co vlastně se děje v té základní škole, kdy ta naše třída je taky vlastně otevřená, kdy se ten rytmus přiblížil rytmu roku a takovým těm prostě tradičním věcem spojeným s přírodou, se změnama v té přírodě a s tím šaháním si na sebe sama. A máme možnost se vlastně účastnit všech těchto, nebo většiny těchto aktivit, takže paní učitelky nad rámec své pracovní doby od 5 hodin od večera vlastně pomáhají spolu pořádat právě tady ty slavnosti. My to máme jako slavnost, my to nemáme jako besídky, ale máme to jako slavnosti. Martinskou, Jánskou, že jo, adventní a tak. A je to úplně úžasné a je ale hrozně znát to, že je velký přetlak na školky, protože v té waldorfské třídě nejsou jen děti rodičů, kteří svoje dítě dali do waldorfské třídy nebo do tří s waldorfským programem cíleně. Takže my se opravdu potom hodně jako potkáváme s tím, že ano, my víme, že naše děti lezou po stromech a víme, že naše děti lezou po kamenech a počítáme s tím a počítáme s tím, že nám přijdou ve stavu takovým, jaké nám přijdou z těch vycházek a pak jsou tam prostě rodiče, kteří k tomu přišli jak slepý v houslím a moc se to tam potom jako nepotkává. Ale je to úžasný, že to je a jediné, co mě moc mrzí, že v Klatovech vlastně není návaznost potom nikde a že vlastně tím, že já už mám předškoláka druhým rokem kvůli tomu. Abych si to teda ještě užila, jo, protože už jako nic a na mě ta školka působí jako moc terapeuticky i na mě samotnou, protože já jsem strukturovaný člověk, který jako má rád organizaci, řád a já sem chodím se jako terapeuticky srovnávat a ulehovat si a potom se to jako přenáším domů a mrzí mě, že už mi to teda jako leto skončí a
A jako ještě nějaký miminko třeba, že bych měla naději, že bych ještě teda mohla pokračovat, že bych si teda ještě podržela tu školku. Ale já vám děkuju za váš příspěvek a jsem moc ráda, že nás tak jako pohladilo v tom, že je to stejný, že to tak jako je a že to je hrozně příjemné. Moc rádi, děkujeme. Já bych právě k tomu chtěla dodat, že abyste to taky zmínili, že je dost velká podpora pro ty rodiče, že my to nemáme, není to tak řízený, jako třeba na některých školkách, že přijďte si popovídat o svém dítěti, my vám potřebujeme něco říct, ale je to spíš tím stylem, jestli chcete, přijďte si popovídat. A opravdu ten přístup je hodně vstřícný a v podstatě i jako terapeutický, jak tady řekla kamarádka, protože je v tom strašně cítit ta podpora a když se ten rodič naučí poslouchat, což je právě to, co vy jste taky zmiňovali, tak se doví strašně věcí a v podstatě to pomůže, zasáhne to opravdu do té rodiny, přestože třeba ten zbytek té rodiny není tomu nakloněný, tak ale má to opravdu veliký vliv, ten přístup. Jo. Ano, jo, takže děkuju taky. Naše zkušenost je teda taková, že pokud člověk to bere vážně, tak musí počítat s tím, že ta škola opravdu mění. To si z toho je trochu legraci na těch fotkách, ale je to přesně, jak říkáte, že člověk vlastně musí být otevřený tomu, že tam bude narážet na věci, které nezná, které se prostě potřebuje vyvinout, že si myslel, že dát dítěti svobodu je to nejlepší jako na světě, ale že to třeba prostě přepísk a že jako dávat dítěti hranice je vlastně taky dobrý. A najednou jako vidíte prostě sama sebe, že jo. Děkuju teda za komentář. Potom do besedy si zaparkujeme tady to téma, že jako my máme taky takovou školku a nemá nálepku toho Waldorfu, ale trošku je problém to, že pak se místí lidi, kteří takovou třídu školu učitele chtějí, nechtějí a proto jsem se taky ptal na ten první dotaz. A ještě máme určitě čas na další otázku. Nikdo nechce? Tohle, Jenka. Děkuju, mě to taky přišlo strašně zajímavé a hrozně se mi líbí ty krásné prvky třeba toho umění a takových věcí, co na vladovských školách jsou. Jo, mám jenom tak jako otázku, jestli třeba vám konkrétně naopak třeba přijde něco, co vám na tom vladovském systému nesedí. Jestli jako fakt jste do toho zapadli úplně, anebo jestli tam něco, co byste třeba vy, kdybyste si vytvářeli teď svoji školu, udělali třeba jinak. My už jsme si jako vybrali, už máme tu těžkou volbu za sebou. A jako asi jsme si vybrali dobře, tak jako asi měnit to nebude, jako vyhovuje nám to jako systém. A jako já bych za sebe řekl, že jako na systému jako takovým jako neschledávám nic, jako, co by mě tam jako vadilo nějak vloženě, ale problém jsou lidi. Jo. Problém jsou lidi prostě, který to jako chtějí konat dobro a uchopějí to po svým a pokud tam není jakoby ten balans toho, jakože jako jdu s těma všema prvkama jako dohromady, tak to jako nadělá paseku. A to právě jak na straně rodičů, tak na straně i jako učitelů. Takže s tímhle jsme se jako třeba setkali. Ale když to jako hodnotím zpětně, tak problém jako není v tom systému, si myslím já, ale jako problém je v tom, jak to ty lidi jako uchopujou, že třeba jako Waldorf byla kritizovaný za to, že je jako nemoderní, jo? Že prostě děti mají výuku počítačů až někdy v 9. třídě a tak. Nevím, co jsem zase začal říkat. Co nám vadí? Co nám vadí? Já se obávám, jsem se trochu ztratil z řeči. To je jedna, jsem se tam nechám. Já jsem chtěl říct asi tohleto, že to je potom právě jako asi většinou je to nepochopení jako toho, nebo že člověk má nějaký kusí informace a není to jako celý obrázek. Tak, tak. Já bych možná k tomuhle řekla, že já jsem, co jsem byla v tom semináři, tak od té doby si pohrávám neustále s tendencí se stát waldorfským učitelem. Přestože nemám žádný na to vzdělání, jsem prostě celý život finanční poradce nebo pracuji v bance, což je poměrně vzdálený od tom. A uvědomuji si, jako, jak,
jaký je to úkol obrovský. Až mě z toho někdy je úplně úzko, nedej bože, aby mě tam do té školy vzali. Protože je to neustálý, jako ty děti vás neustále učí. A musíte mít hodně, jako to na té své cestě toho svého vývoje hodně jako otevřený, protože je to hodně těžký. Není to kolikrát vůbec příjemný. Já je nesmírně obdivuju, ty lidi, co to dělají. A dělají to prostě, jak nejlíp můžou. A že se mě to někdy jako rodiči prostě nezdá nějak, bych si to představovala jinak, tak já osobně třeba mám tady tu zpětnou, jakoby, vždycky říkám, no já bych chtěla vidět sebe. No, se všema ideálama, se vším, jak to člověk krásně ví, může tisíckrát vědět, ale když je pak v té akci a má tam prostě ty 14-letý parchanty, který po něm jdou prostě cíleně, to není prostě jako sranda. Takže mám určitě nějaké výhrady. Každou chvíli něco se člověk myslí, že by to za něj mohl vyřešit ten pedagog. Že? Takový pěkný vtip, jak se potkají dva valdorský učitele, ten jeden je úplně strhaný. A ten druhý mu říká, to byl dobrý rok, veď, a to asi. Tak ještě stihneme asi dotaz, dobře. Já bych se vás jenom chtěla zeptat ještě, či bylo vidět, že dceru už máte větší. Nebojíte se potom přechodu, nebo jakou máte vizi do budoucna s dalším vzděláváním? Myslím, že tohle je úplně typický dotaz na všechny rodiče, takhle. Děkuji. Možná máme trošku rozdílný názory, tak my vám je radši řekneme oba, já nevím, radši začnu. Se hodně bavíme těma mužsko-ženskýma světama. Já jsem s tím měla velký problém vlastně a mám pořád, protože mám samozřejmě strach, jak v tomhle světě s tímhle nastavením, jako jak to jako bude, ale jednak musíte jako věřit, že to dítě je na nějaký svý cestě, že jste mu dali to nejlepší, že jste se snažili vybrat to nejlepší tam v té škole. A pak už jako je to v jeho rukou. Naše dcera si vybrala prostě koně. Ona miluje koně a bude dělat prostě koně. A já jí budu fandit, aby jí to nějak, jako nějak uživilo, ale hlavně, aby jí to těšilo, protože jinak to vlastně stejně nemá smysl. Jako, já jsem i vydělávala hodně peněz a prostě jako asi bych jí víc přála, aby byla jako šťastný člověk, jako šťastný, spokojený, pevný, který nebude závidět, že někdo má prostě 4 Lamborghini, protože bude mít ty svoje koně, který miluje a bude jí to ukradený prostě. Nikdo s ním nehne. To bych jí vlastně přála a samozřejmě, aby neumřela hlady, což si ale říkám, že v té naší společnosti jako nejsme v Indii, nebo jo, že vlastně se máme tak nadstandardně, že jako nějaký velký strachy existenční se snažím jako to přes ten strach nevidět, protože to prostě jako napáchá akorát jako škodu. Protože jsem si ji samozřejmě snažila přemluvit, aby šla studovat něco a koně si dělala jenom jako pro radost, jo, jako koníčka. Samozřejmě jsem to zkoušela. A pak mi to třeba došlo nějak tak průběžně. No, no a jinak jako děti, obecně jako nemáme ještě tu osobní zkušenost teda, ale jako máme samozřejmě kamarády, kterým děti vyšly, tak jako nemývají nějak jako problémy, že by přešli na gympl a pak toho jako bylo moc. Naopak je tam i jako taková jako ctižádost. Oni samozřejmě cítí, ta valdorská škola je jedna v Písku, že jo, a oni jakoby cítí, že jako je jiná nějak, jako neví moc, co je v těch okolních, že jo, tak jako to nemají to srovnání, ale cítí jakoby, že jsou jako nějaký trošku jako divný tím, že chodí do té školy, která je tam jedna. Takže oni mají potom takovou tu ctižádost jako dokázat tomu světu, že já na to mám a jako většinou bývají dobrý prostě ty děti. Jo. Mě jako chtějí, když na ten gympl třeba jdou, tak jsou hrozně lační teď potom jiným způsobů, protože ten Baldor, jo, tak je jim prostě nějakých 15, to je trapár. Prostě jako. No takže si nejdřív, že jo, těšejí do toho gymnázia a
pak mají to srovnání. Tak, já děkuju ještě jednou za příspěvek.